love those jingle bells. Oh, those holiday jingle. Dobrý večer, diváci. Vítejte u dalšího dílu pořadu Podsta stáří. Dnes zabrousíme do vod až stavitelských. Nepůjde však o žádné sociální bydlení, ni příspěvkové byty a už vůbec ne o domovy pro seniory. Představíme vám revoluční Gerontobox, ale začněme tradičně naší oblíbenou anketou. I love those jingle bells. Co budeš dělat, až budeš stará? Sedět u počítače, jíst bombony, koukat se na telku. Vážit. Já taky vážit ještě. A budu hlídat děti. Až byl kopřivy. Doma sedět, koukat na televizi a prostě kupovat si, až mi přijde do chodku. Chci říct tamto, co budeš dělat, až budeš stará? Hele, budu prostě stará vrátitá babička, která bude dělat pičoviny jako teďko, takže bacha na mě. Za 50 let se rozložím a proměním se v hermafrodit. Dámy a pánové, pozor! Je mi ctí zde představit nestvořitele Gerontoboxu osobně. Federálního věřitele společnosti Hnus Špína drahá a bohatá SRO. Dobrý den, pane Hnus. Dobrý den. A k čemu je takový Gerontobox dobrý? Tak jak víte, populace dneska stárne, už hodně. Tady třeba můj demograf, který jsem si pro vás připravil, to může dokázat velice jednoduše. No a samozřejmě v dnešní uspěchané době nikdo nemá čas se starat o dědečka nebo babičku a proto byl vyvinut tento úžasný Gerontobox. Jaké byly použity zdroje financování pro tento revoluční projekt? No, použili jsme dluh ze státní pokladny sociálního zabezpečení. Mohl byste ukázat, jak takový Gerontobox vypadá? Tak to vám hnedka tady můžu ukázat. Tam je to složené z jedné stěny, takhle, takto. Pak je tam druhá stěna, takto. Střecha samozřejmě. A dveře. Teď už jen zbývá podívat se dovnitř. Hips 4, 15. prosince, 8 hodin, náplavka, loď Evoid. Doražte.